Vypadá to, že dnes neulovíme ani krtka. Ale kde pak? Sadil bych se, že nějaká kořist bude. Dneska se mi totiž zdálo. Tak schválně. Když něco ulovíme, máš u mě zlaťák. Štěpáne, podívej. Co blázníš? Jednou ranou a v letu. Pitomče, co pak se labutě střílejí? No já jsem myslel, že... Mlč, jde ti jen o ten zlaťák. Ale jak to? Nestůj a pomoz mi. Hned, výsosti. To má co nějaká holka lítat po lesí? Vítejte na zámku krále Richarda. Čemu vděčíme za tak vzácnou návštěvu? Jsem posel jejího veličenstva, jezerní královny. Můj syn odjel časně ráno na lov. Ale to nevadí. Jeho jménem mohu jezerní královnu ujistit, že pozvání k návštěvě s potěšením přijímá. Vyříďte prosím vaší královně, že jí děkuji za nádherný dar. Takové perly se vidí zřídka. Některé říše se pyšní zlatem, jiné stříbrem. Naše jezerní království není velké, ale bohatstvím perel se nám nikdo nevyrovná. To je nějaká spravedlnost. Já ji ulovil a vy si ji vezete domů. Štěpáne. Jo, a mimochodem, dlužíte mi zlaťák. A doneslo se nám, že z okolních království záhadným způsobem zmizelo několik princezen. Víte o tom něco bližšího? Nemám tušení, veličenstvo. Ale nikdy mého syna ani neviděla. Spíše si vyhlédla naše království, veličenstvo. Jezero jí asi nestačí. A naše říše je největší. Její říše je sice malá, ale vládne nade všemi jezery v širokém okolí. Perly z labutího jezera znamenají nepředstavitelné bohatství. Spojení našich království bych velmi uvítal. Ale Richarde, jezerní královna je přece určitě starší než náš syn. Ah, má drahá. A má Viktor na vybranou, když všechny princezny z okolních říší zmizely, jak jsme slyšeli. Jednou se oženit musí. A mít syna svého následníka. Ne. To pozvání přišlo v pravou chvíli. A je to v zájmu naší říše. Opatrně. Pomalu, jdu připravit pokoj. Tak, ano. Robine, teď ne! Veličenstvo, princ Viktor se vrátil z lovu s mimořádně zajímavou kořistí. Dvou nohou. Ulovil snad čápa? Něco mnohem půvabnějšího. Počkejte.
že jsi byla labutí. A kdo vlastně jsi? Co se stalo? Kdo to je? Já nevím. Spadla z nebe. Viktore, musím s tebou naléhavě mluvit. Někdo jí musel zaklít do labutě a ten šíp jí zakletí zbavil. Jinak si to nedovedu vysvětlit. Takže ta dívka může mluvit o štěstí, že po ní tvůj Štěpán střelil. Přečti si to. Je to vynikající příležitost. Ale mě ta jezerní královna nezajímá. Už jsem za tebe návštěvu slíbil. Připrav se na cestu. Ale tati... Už ani slovo. Robine, postichá. Takže někdo tě tedy zaklel a vzal ti řeč. Robine, Robine, buď hodnej, utíkej. Nedá se nic dělat. Robin se do tebe prostě zamiloval. Odkud jsi? A kam jsi vlastně chtěla letět? Je to hodně daleko? Veličenstvo, pro boha živého, ušetřete mě! Měl jsi hlídat labuť a jedna ti utekla. Tak co s tebou? Moje rybička už týdny nejedla. Veličenstvo! A ty se hezky dívej. Dělej! Jak poroučíte? Tak jdeme, jdeme. Viděl jsi, co čeká nedbalého hlídače labutí. Aspoň si dáš pozor. Mladý pán už by měl vědět, že dochvilnost patří k vlastnostem králů. Co je s ním? Zaspal. Ale Richarde, náš syn nemohl zaspat, protože do rána nespal vůbec. Proseděl celou noc u lože té zraněné dítě. Cože? Viktor seděl u její postele? Pro boha, proč? Nejspíš se zamiloval. To je takový bohulibý cit. Říká se tomu láska. Ta jezerní královna nejspíš dostane od našeho syna košem. Tak z toho nebude nic. Podle vašeho přání, lisosti.
To jsou moje andulky. Nechám ti je tady. Budou tě celý den bavit. Tak jak pak to s námi vypadá? No. Horečku nemáme, spali jsme dobře. Jako když nás do vody hodí, no tak to máme vyhráno. Malá procházka nemůže uškodit, ale ten obvaz do zítřka zůstane. Tak opatrně. Nemohla uletět daleko. Najdeš ji a přivedeš zpátky. Půjčím ti moji hůlku, abys mohl létat. Pospěš si. Buďte bez obav, veličenstvo. Najdu ji třeba na konci světa. Neublížila jsi. Jak se o tobě něco dovím? Tak mi nějak ukaž, co všechno máš ráda. Zrcadlo? Ráda čteš? A co ještě máš ráda? Flétnu? Hraješ na flétnu? Já hraju na čembala. A co ještě? Ráda plaveš. Potápíš se, to taky umím. A mě? Mě nemáš ráda? Tak málo? A dala bys mi pusu? Takhle malinkou. A smím ti já dát pusu? Robine. Dobře, poslední kousek, ale teď už dost. Tak, konec. Otec nebude večeřet? Řekl, že nebude. Prý mu není dobře. Prosím. Viktore, nemáme dost služebnictva. Ale já to dělám rád. Tak je to ovšem v pořádku. Já mám pro vás návrh. Až zítra lékař uvolní našemu hostu obvaz, dám přinést inkoust a pero a ona nám prostě všechno o sobě napíše. Odkud je, kdo je a co se jí vlastně přihodilo. Souhlasíte s tím? A konečně bude po tajemství. Do řady. Pospěšte. Sypej.
A teď ty. No, vidíš, to dneska je to lepší. Další. Nesla jsem slečně snídaně, ale nebyla tu. Hledala jsem ji na balkoně, ale ona je pryč. Dívala jsem se všude. A budu ji hledat tak dlouho, dokud ji nenajdu. Ale synu, vím, že to pro tebe nebude snadné, ale to děvče prostě pustíš z hlavy. Pro budoucího krále je zájem království přednější. Ale... Ještě dnes se připravíš na cestu, a sice k jezerní královně. Dal jsem královské slovo. Očekává tě. Já musím... Ty nemusíš nic. Je jediná věc, kterou král skutečně musí. Sloužit své zemi a obětovat se. Tolik jsi chtěl syna, tak proč ho prosím tě posíláš do neštěstí? Není jenom náš syn. Asi si zapomněla, můj anděli, ale je především následníkem našeho trůnu. Myslím, že šťastný král je lepší než nešťastný. To ano. A teď mě dobře poslouchej. Vrátím ti řeč a ty mi vysvětlíš, co měl znamenat tvůj útěk. Mluv odeto. Jestli má někdo co vysvětlovat, pak jste to vy. Unesla jste mě a 6 dalších princezen. A to je těžký zločin. Vzala jste nám řeč. Ničíte život nám i našim blízkým. Jste bezohledný netvor, který dbá jen o svoje... Za tuhle drzost budeš tím nejposlednějším otrokem v mém paláci. Budeš dřít ve dne v noci a nezamhouříš oka. Odveďte ji! Roufalost. Na útěku se seznámila s princem Viktorem, s vaším budoucím chatěm. Už ho v životě neuvidí. Leda, že by nám na naší svatbě s princem Viktorem zatančila. Velké sem, střední sem a malé tady. Do rána budou mušle plné. Přijdu se podívat. Ten výlet vás přišel pěkně draho. Příjemnou zábavu. S nikým nesmí promluvit ani slovo. Ten klíč nedáš z ruky. Neslyšíš? Slyším. No tak. Dělej. Jo, už běžím. Thank you.
Paní Vodníková! No copak, copak? Jaká novina? Už zase stáhli jedno dítě. Že si nedají pokoj, pakáš mizerná, tvoj. Ale nesu vám taky dobrou zprávu. Jo? Jo. No tak to mi povíte dole, honem, no. No tak už mě, Hergot, nenapínejte. Konečně jsem zjistil. No co? Co provedla jezerní královna s vaším manželem. Jako s bouškem. No, ne, nic mi neříkejte. Na to se musíme posilnit. Dáme si pušku od toho, tak. Tak teď. Zaklela ho do mušle. Panenko Mario. Když si takovou mušli dáte k uchu, uslyšíte hlas toho zakletýho. Stačí jiný. No jo, no, to je právě to. Víte, kolikrát jsem už proplavala celý palác. Jako kapr samozřejmě. Takových muší jsou tam tisíce. To je beznadějný. No. A co ty vaše tanečnice, ty unesený princezny? Malér, trochu jsem pomohl jedné z nich. Eudetě, k útěku, aby přivolala pomoc pro ostatní. Ale Rudobus jí chytil a královna jí chce za trest utrápit k smrti. No jo, no, ale to by se jim mělo nějak pomoct. To mi povídejte. Celou noc jsem kvůli tomu nespal. Musím jít. Na zámku je blázinec. Zítra má přijet královně snoubenec. Nějaký princ Viktor. Jestli pojedeme pořád takhle, tak nám koni za chvíli usnou. Pěšky by to bylo rychlejší. Když se mi někam nechce, tak nepospíchám. To máte svatou pravdu, výsosti. Někdy by nutili nějakou bábu. A ještě k tomu tamhle vodníka z rybníka. Z jezera. No tak z jezera, to máte prašť jako uhoď. Tak řeknu la pardona, otočím koně a štráduju si to za tou, co jsem vám ji ulovil. Jenomže, vy jste holt státně důležitá osoba, no. Vysosti, o cože trefím tamhle toho motýla? Nech ho na pokoji. Ještě se trefíš a on se při mé smůle promění v nějakou příšeru. Hm. Jako kluk jsem trefil peckou čmeláka v letu. A nedávno šípem jednu labuť. No vidíte, ještě pořád mi za ní dlužíte ten zlaťák. Vysosti, vidíte toho dědu? Třeba nám prodá něco k jídlu. A co z těch bylinek vaříte? Lektvary, chlapče, lektvary. A taky nějaký kouzla. Jaký kouzla? Spíš nějakej podfuk, ne? Já ti dám podfuk. Například tohle. Co tím pokapeš, to ti nikdo neukradne. Jestli máš zlatáček na zbyt. A co ta druhá? Stačí jedna kapka, potřeš s ní něco, co patří bytosti tobě drahé a ve snu se s tou bytostí sejdeš. Stihnem dřív. A ty se pak aspoň trochu prospíš. Jinak by tě ta bestie utrápila brzo k smrti. Takovou pěknou holku, viď? Šup, šup. Nemehlo.
Jak to bude zítra vypadat, až přijede princ? Ještě jednou a doprovodím tě k rybičce. Ujišťuji vás, vaše veličenstvo, že zítra budete naprosto spokojená. Budeme cvičit tak dlouho, dokud nezmizí poslední chybička. Ještě není ani půlnoc. Hraj! Se. Bohušku, jsi tam. A vida. Návštěva. Hledáš manžela? Jo. A vy ne? Jenomže ten můj v té vaší pasti už bohužel je. Zatímco ten váš tam teprve spadne. Teď jsi v pasti i ty. Svého manžela už nikdy nenajdeš. Protože za chvíli budeš mušlí i ty. Stráž! Možná, že tou mušlí budeš dřív než já. Hlídej. Jdu pro svou kouzelnou hůlku. Kdyby něco říkala, tak ji neposlouchej. Tak uhni. Kde je? Se mnou si zahrávat nebude. Výsosti, nechcete konečně zatroubit večerku? Na hospodu už stejně nenarazíme. Stejte se! Odhoďte meče! Jste obtěšený! Štěpáne! Za mnou! Ježiši, teď je noc! Tak naposledy! Odhoďte zbraně! Není to princem žen? Zahoďte ty klacky! Tomáš! To je nějaký chování! Levá, pravá, oba! Dejte se! Přepadli nás ze zálohy, díky za pomoc. Mohu vás pozvat na skromnou večeři? Tak tomu říkám záchrana na poslední chvíli. Já už jsem hlady viděl dvojitě. Však si taky bojoval za dva. No. Jak by mě mohlo napadnout, že v téhle pustině mi přijde na pomoc právě nejlepší přítel mého bratra? Jak se mu vede? Špatně. Marek měl těsně před svatbou. A jeho nevěsta, princezna Margareta, náhle zmizela. Stalo se mi něco podobného. Není v tom sám. Máte silné víno, princi Evžene. Jsem od rána v sedle a tak. Máte pravdu. Raději půjdeme spát.
to, že mluvíš? Konečně ti můžu všechno říct. Je toho tolik, že nevím, čím začít. Tak začni třeba tím, jak se jmenuješ. Odeta. Princezna Odeta? Jezerní královna mě unesla k sobě do jezera. Stejně jako ostatní princezny z okolí. Je nás tam 7. Zbavila nás řeči a zaklala nás v labutě. Ale proč? Chce tě za muže. Unesla nás všechny, abys neměl na vybranou a musel si vzít jí. V životě jsem jí neviděl. Ale už teď za to k smrti nenávidím. Přijdu tě vysvobodit. Ke mně se nedostaneš. Zavřela mě za to, že jsem utekla hledat pomoc. Ta pomoc budu já. Věř mi. Robine, buď ticho. Já ti věřím, Viktore. Štěpáne, vstávej! Labutí jezero čeká. Každá minuta je drahá. Je vědecky dokázaný, že jezero nemá nohy a neuteče. A včera se vám tam vůbec nechtělo. To už dneska neplatí. Rychle, koně, sedlej, pojedeme tryskem. Evžene! Mám úžasnou zprávu pro vašeho bratra. Ještě dnes bratra spravím. Ručím vám za to, že Marek okamžitě rozešle posly k otcům těch unesených princezen. Rozjel se zpátky jako blázen a ta láska už tam nebyla. Do 3 dnů u toho jezera bude veselo. Ruku na to. Štěpáne, jedem. Mějte se. A pozdravujte prince Marka. A vy tu jezerní stvůru. Vida, spinkáme. Někdo jí musel pomáhat. Nevíš o tom něco? Veličenstvo, přísahám. Dej si pozor. Udělat na prince velkolepý dojem. Proto se ženeš co nejvíce ryb. Dělej. Promění mě. Ve služebnictvo? Dvořany a dvorní dámy. Ty vybírej hlavně hodně ošklivé. No tak dělej. Jak poručíte, veličenstvo? Výsosti, cítím vodu. Jezero nemůže být daleko. To jsem blázen. To pak voda teče do vršku? Vidíš ty labutě? No právě. To už by mohlo být to labutí jezero. Ty labutě jsou totiž zakleté princezny. Ty, co zmizely. To je budu muset všechny střelit. Jako tu vaši. Ne. Osvobodit. Musíme dolů do údolí, jinak se k vodě nedostaneme. Jo. Nechcete se výsosti trochu opláchnout? Aby jako ta královna viděla, byť jsme zaprášený jak trámy na půdě. Zaplaveme si. Zkusím jenom, jak je to tady.
Výsosti! To už je ta vaše jezerní královna. To snad pro boha ne. Způsoby. Málem jste vypíchli v oko počestní vodnický vdově. Promiňte, promiňte. Prosím, já... Jestli nám to můžete odpustit. A odpustit, odpustit. Leda, kdybyste mi půjčil tuhle věcičku, tak bych vám to odpustila. No. A co byste vlastně zač? Promiňte, já jsem princ Viktor a to je můj sluha. Princ Viktor? Jo, princ Viktor? Tak to vyjedete k tý hnusný potvoře do jezera, to se vám teda divím. Jestli tou potvorou myslíte jezerní královnu, tak tu mám stejně rád jako vy. Tak to vám teda něco povím. Pojďte. Jo? No jo. Přišla jsem, vyštvala nás jezera a když se můj manžel, teda jako můj brhoušek, bouřil, tak ho zaklela do mušle. Prosím, pozor na hlavu. No. Tak. Ona má takovouhle hůlku a to může dělat kouzla. No, takhle. Přesně takovouhle, já jsem to viděla. No, to podívejte, tak takhle to tu předtím vypadalo. Ona tou hůlkou jen mávla a celý palác si potopila na dno. I s kuchařkou a tancmajstrem. A byla jste tam někdy? Bůžko Horcová. Ta je co? To víte, že jsem tam byla zrovna včera. Hledala jsem manžela. A taky tam chodím pomáhat jedný zavřený princezně. Odetě! Štěpáne, to musí být Odeta! Řekněte mi, prosím vás, jak se k ním dostanu? Ona je totiž... Já nevím, jak bych vám to... Já rozumím, ale když se nedostanete, je ve vězení. Musí tam v noci přebírat perly. A ta jezerní potvora vás bude určitě hlídat. Leda, že by mohl váš sluha? Ano. Já. Poslyš, Štěpáne, vyměníme si úlohy. Svedeš to? Dělat prince? To snad svede každej, teda pardon. Nejvyšší podvodní veličenstvo, vaše laskavé pozvání je pro mě tou největší poctou. Budu vám ležet u nohou, budu oblizovat vaše milostivé kramfleky. Ty Kašpare, ale ona tě ta legrace přejde, až tě ta zmije. Zatáhne do své komnaty, no. Že jo? Já se pro svýho pána rád obětuji. Nech toho a pojď si vyměnit čaty. Já si zatím něco zařídím. A buďte tu jako doma. Kšt. Ale... Přišla jsem si pro manžela. Okamžitě mi ukáž, do který mušle si ho zaklela. Jinak? Co jinak? Sama budeš mušlí. Tak bude to? Počítám do tří. Jedna, dva a jedna. Teď půjdeš za manželem. Mušle. Tůdle. Řekla jsem mušle. Pává. Podvedla mě. Já tu babeznu zničím. Vaši zlatou sarapatičku vám už asi nevrátím. Nevyšlo mi to. Co se děje v paláci?
Odetu jste neviděla? Měla jsem napilno. Vyklouzla jsem jen tak. Ale vysvětlím vám, kde tu vaši dívenku hledat. Klíč má žalářník, ale pozor na něj. Jinak je všechno přichystáno k uvítání prince Viktora. Má pokol na vaše veličenstvo. Aby neulítli. Ulít mi knoflík. Budete mi ho muset přišít, výsosti. Jehlu ani najdete v mý brašně. Neber tu výměnu tak doslova a nesmíš se moc nadspávat. Tak jednou se konečně dostanu k panskému stolu a mám sušit hubu. Už leze. Vaše výsosti, jménem nejmilostivější jezerní královny vás vítám. Její veličenstvo vás očekává. Děkuju za přivítání. Ale já jaksi pod vodou, já se tam tak jako většinou topím. Není čeho se obávat, výsosti. Takové malé opatření. Náš zlatý leknín je všemocný. Následujte mne. Výsost korunní princ Viktor. Nejmilostivější královna, vaše pozvání je pro mě tou největší poctou. Jsem polichocena, že jste vážil tak dlouhou cestu, princi. Ujišťuji vás, že se vynasnažím, abyste strávil u mne příjemné chvíle. Můj nejvyšší rádce, pan Rudovous. Královnin oddaný služebník chce být i vaším služebníkem, výsosti. Tahle postel je volná. Donedávna tu spával hlídač labutí. Špatně hlídal, špatně skončil. Neslyšel? Znamení! Volá už po druhý. A jestli budeš krápat, tak tě vyrazím. Neznám. Kdo pak jsi? Já jsem prince Viktora sluha.
Aha. Můj pán je hostem vaší královny. Pomůžu vám. A to je vidět, že nejsi zdejší. Našince by to ani nenapadlo. Další chudáček. Ostatní. Ticho. Ty chudinky musí lovit perly pro královnu. Mušle se otevírají na chvilku jenom v noci. Každá jindy a jen na takovou malou skulinku. Tou projde jen hubená dětská ruka. Proto pracují v noci. Takže je nesmím tolik krmit, aby ty ruce zůstaly opravdu hubené. Slyšel jsem, že ty perly musí třídit nějaká princezna. Dokonce snad za trest. Ta je zavřená tamhle vzadu. Je to hrozná práce. Jednou mě to taky potkalo. Za chvíli jsem prsty necítila, ale pak jsem si na to vzala cedník. A šlo to jak po másle. Jestli mi chceš pomoct, tak vyneš smetí. Mm-hmm. Rád? A kdo vůbec jste? Na tom nesejde. Brzy tady začne mela. A když mi trochu pomůžete. A co bysme jako? To se včas dozvíte. Pak veličenstvo vynikající. Rozhodl jsem se, že budu taky tak hubený, jako vy. Ah, oh, ty dívky tančí na vaši počest, princi. Aha. Jak se vám líbí mé tanečnice? Skvělý. Takhle bych chtěl jednou vycvičit svý koně. Úžasný vlb. S ním se mi bude skvěle vládnout. Já mám hlad.
jen tak málo? Přidejte mi trochu. Dík, rozdělíme se. Stát! Dej to sem. Tohle nedělej, nebo špatně skončíš. Jdeme. No a jak se vám líbily perly, které jsem poslala vaší královské matce? Jo, pěkný, pěkný. Pěkné. Hele, chcete něco vidět? Mhm. Vidíte tamhle tu mušli? No, ovšem. Tak se dívejte. Trefa, co? No, jste velice šikovný, drahý Viktore. Posaďte se ke mně. Ukážu vám moje nejkrásnější perly. Docela slušný. Jsem bohatá. Velmi bohatá. A vy jste dědic nejmocnější říše. Spolu bychom mohli vládnout celému světu. No. A jak se trochu zakvěje, musíš číhat. Protože za chvíli se pootevře. Ale na krátkou chvilku. No kam koukáš? Pozor, teď to bude. Dělej. A rychle ven. No vidíš, hned na poprvé. Takže to umíš. Tak šup do práce, šup, sbírat, šup. Určitě to není jen tak. On pro nás ukradl jídlo. No ale, kdo by to mohl být? To právě nevím. Kluci. Je, paní Vodníková. Něco jsem vám přinesla. No pojďte honem. Tu máte a rozdělte se. Děkujeme. A ten člověk je princ Viktor a určitě něco chystá. Jak to začne, přidáme se. A pak, hurá domů. Hurá. To je kouzelná vodička. Za chvíli se sejdeme ve snu. Všechno ti pak povím. Tímhle jsi mi moc pomohl. Za chvilku s tím budu hotová. Musíš co nejdříve usnout. Ať jsme brzy spolu. Ještě chvilku.
Co se vlastně stalo? Řekl jsem, že ti přijdu na pomoc. A jsem tady. Brzy si tě odvedu. A co ostatní princezny? A co ty děti? Všichni půjdete domů. Ale ty půjdeš se mnou. Navždycky. Navždycky. O tom se mi dneska zdálo. Co se děje? Veličenstvo, podvedli vás. Skutečný princ Viktor spí u mě. Ten je jeho sluha. Jmenuje se Štěpán, veličenstvo. Tahle ta lavička, ta totiž... Pojď dovnitř. Představ si, že mám úplně stejného psa doma. Třeba jsou bratři. Vidíš to tamhle? Tam budou naše komnaty. A na tom balkóně budeme vždycky snídat. Odeto. Poslal jsem vzkaz otcům všech unesených princezen. Ti králové jsou už jistě na cestě k jezeru. Se svými vojsky pomoc se blíží. Zítra v noci uprchneme a půjdeme jim naproti. Musíme jim přece poradit, jak se dostanou do jezera. Schoval jsem si pod polštář malou lahvičku a je pryč. Nevíš o ní? Lahvičku? A co pak v ní byla? Medicína mého pána. Jo, medicína. Ano, medicína. Koukej jí vrátit. Okamžitě ke královně. Ničím nedáme najevo, že už všechno víme. Past sklapne v okamžiku, kdy se už budou cítit volní. Ale co ti králové z vojsky? Můžou tu být už zítra. Hlupáci, mé jezero je nejlepší pevnost. Pod vodu se bez mé vůle nikdo nedostane. Leda jako utopenec. Ty, pojď sem. No jen pojď. Sundej botu. Tu druhou. Co se stalo? Tak dělej, dělej. Nikdo se ani nehne. Co tě to napadlo? Říkal jsi, že půjdeme domů. Tak jsem chtěl pro mámu. Tak už nebréš. Tady jsou, veličenstvo. Počkej, venku. Tohle se už nesmí nikdy opakovat. Ten kluk zasluhuje nejtvrdší trest. Pro výstrahu. Okamžitě. Ale Jasenka ta poslal... Nevadí. Ujmeš se toho ty. Ale to potom budeme mít o jednoho sběrače míň. Chceš snad říct o jednoho zloděje, ne? Řekla jsem okamžitě. To je on? Uvidíte, co čeká každého zloděje královniných perel. Budete se všichni dívat. Ne, já nechci. Ne. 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 Tak začneme. Ne. Ne. Prosím, ne.
Zastojíte za ním! Toho bude litovat! Jak jsme se vyspinkali, veličenstvo? Děkuji. Já jsem spal jako dřevo. No. Dal bych si tenhle nářez. Nářez po ránu bude pro vás to pravé. Mimochodem, ještě jsem nevěděla vašeho osobního sluhu. Říká se, že i podle sluhy se pozná pán. A já vás chci poznat dokonale. Mohl by mi ten váš Štěpán přinést čaj? Čaj? No jistě. Štěpán, čaj? Viktore, líbíte se mi. No ale to i já cítím, že mi tak nějak nejste lhostejná. A naopak, ta vaše hubená štíhlost a prostě všecko. Veličenstvo si přálo čaj? Zklamal jste mne, princi. Ale... Tenhle otrapa je váš osobní sluha? Ten tupý výraz. Je, ještě ke všemu páchne. Pošle toho pryč. Dělá se mi zle. Zmiz, pacholku! Už ať si pryč! Foj! Spolehněte se, že ho hned vyhodím. Doufám. Jen se po něm zapráší. Vždycky mi na něm něco vadilo. To je smrad. Představte si, že s tou symetrikou musím být celý den. To teď nech, Štěpáne. Někde jsme udělali chybu. Ona nejspíš tu naši hru prokoukla. Dnes v noci musíme zmizet. Postarám se o Odetu. A ty musíš získat ten zlatý leknín. Zlatý leknín? Já? A na co? Bez toho leknínu se královská vojska pod vodu nedostanou. A ta strašná symetrika nesmí ujít trestu. Tak o půlnoci budeš čekat v zahradě, je ti to jasný? Že ano, ty náš malej hrdino. A budeš nám ukazovat cestu? Jo. Teď pozor, kluci a holky sbírají v téhle jeskyni. Jsou tam smá hlídači. Musíme se blížit. Thank you.
rychle za tím čtvrtým. A živého nebo mrtvého. Zbraň. Teď navštívíte palác jejího veličenstva. A važte si toho. Je to naposledy. Břeh už měli na dosah. Přímo jsem viděl, jak se těší. A v tom jsem vydal povel. O to mi právě šlo. Teď mi je všechny přivedeš. Chci se potěšit pohledem na ně. A vysvětlíš jim, co je čeká. Hm? Všechny přivést nemohu. On totiž, ten váš princ, vlastně sluha. On nám unikl a co horšího, ukradl náš zlatý leknín. Idiote! Vždyť on má v ruce klíč od mojí pevnosti! Chci je vidět. Hned! Je zlé! Je zlé! Co? Všecko prasklo. Princ jde o život a odejde taky. Jako kapr tam budu potokem raz, dva. Ty si to zatím zkrať přes les. Hlavně, aby nebylo pozdě. Jo. Tak běž. Chtěli jste mě zničit? A bude to naopak. Sotva jste pocítili, co je štěstí? Připravím vás o ně. A s radostí. Odveďte je. Veličenstvo? Mm-hmm. Vojska mohou dorazit každou chvíli a budou mít náš zlatý leknín. Díky tobě, hlupáku. Uznávám svou chybu, ale co budeme dělat? No, sloužil jsi mi věrně. A tak spolu odletíme k jezeru a regata. Jen my dva. Tady po nás nesmí zůstat ani stopa. Všichni musí zmizet. Děti, princezny, sluhové. Najdou tady jen prázdný palác a němé ryby. Začni uklízet. Ryby. Ryba. Můžete jít. Ryby. Chcete nás proměnit v ryby? Něco mnohem lepšího. Otočte se. Dojdu teď pro královnu. Ráda se dívá, jak se rybička krmí. Naši otcové nás najdou a pomstí nás. Nepomstí. Na královnu a na mě čeká útulné jezero Arikata. Na konci světa. Proč už z nich nejsou ryby? Jen co odevzdají perly. Slyšel jsi? Chtějí z nás udělat ryby. Tady máš ty svý perly! Co jsi to? Na něj!
byli s nimi! Dovolte, princezno, já už to mám naskoušený. K tomu jezeru na konci světa se už nedostanete. A co s nima? Soud vynesou králové. Děti, pozbírejte si perly, co kdo unese, a potom... Domů! Zpátky! Zpátky! Okamžitě mě puste! Ve který mužli je můj manžel? Milost, já si určitě vzpomenu. No? Vždyť já jsem vlastně člověk. No, ty labutě. Jen běžte, já už si ho vohlídám. Najdeme mi ho vodníka. Dělej. Ujně! Podepři mi nohy. Tak dělej, ty nemehlo. Ježiš, to jsem šikovnej. Tak. Veličenstvo, pomozte. Podejte mi ten sokor. Vyzradil si mé jezero Arekata. Zrádci ráda pomohl. Ale na onen svět. Veličenstvo! Ne! Veličenstvo! Pro Boha! Viktor! A princezny! Povedlo se. To je přece odeta. To je princ Viktor. Veličenstvo, mám ho. Pan hofmistr mi ho našel. Koukej. No. To je on. Buď zase vodníkem. Kokoč. Ty moje vodnice zlatá! Ty kouříš? Ne. No, prvá. Potvora! Viděl jsem jí! Ujíždí na koni lesem! Jak se jí podařilo utéct? To nám nesmí utéct! Rychlé, koně! Jsou ve stáji! V jezeře. Ale ne. Není čas. Štěpáne, promiň. Budeš teď kůň. Chudák Štěpán. To mi ještě scházelo. Ale co já s tím? Že jí to takhle sluší. Víš, tati, princí veze jak pytel brambor. Tady, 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 tady,
pryč. Ježiš, nesáhej na mě. Ničím. Slečenka, dovolí. Ničím. Ta princezna. Veličenstvo, dovolíte? Máš srdce z kamene? Ať jsi z kamene celá. Ne. Ne. Kámen. Teď už se jí vám nemusíme. Máte si zasloužila. Můj královský otec. Je a můj taky. Otče. Robine, kde ses tu vzal? Ale kde pak, to je můj Hektor. Výsostě, nešlo by to nějak. Mě už to udidlo v hubě tlačí. Štěpáne, promiň. Ale že jsi tak dobře běžel, buď zase Štěpán. A stejně mi dlužíte ten zlaťák. Těch dostaneš celý měšec. Nepředstavíš mě tatínkovi? Pojď. Pojď. Uděláme si kafíčko. Tak pojď. A porůvkový koláček. A ze smetánkou a kafíčka. Chyť ho, Robine, chyť ho. Ani neumím vyjádřit, jak pyšný jsem na svého syna. Jak těžce si ruku vaší dcery vybojoval. Taky jsem to neměl snadné. Já jsem svou ženu získal v souboji. Odetka, když byla malá, pletla si krále s králíčkem. A náš Viktor vůbec nechtěl být princem, ale loupežníkem. Má drahá, to je vůbec. Který balkon bude ten náš? Pojď, podíváme se tam. Podívej. Vlastně si mi ani neřekla, jaké to je letět. Může být něco krásnějšího. Nejkrásnější na tom bylo, že jsem doletěla k